Na zastávku na krátké občerstvení a odpočinek na motorestu 9 křížů nebude v dobrém vzpomínat 61letý muž. Na konci dubna se občerstvil v tamní restauraci a při cestě k zaparkovanému osobnímu automobilu ztratil ledvinku s finanční hotovostí v eurech i korunách. Ztrátu zjistil až po ujetí několika kilometrů na dálnici směrem na Prahu. I když se okamžitě vrátil zpět, ledvinku nenašel. Kriminalisté vyšetřující případ z kamerových záznamů zjistili, že ledvinku našel řidič osobního auta Opel Astra Caravan bílé barvy. Asi 40letý muž v zeleném pracovním oblečení střední štíhlé postavy viděl, jak poškozenému upadla ledvinka. Nejenže jej neupozornil, ale počkal si, až na parkovišti nikdo nebude a ledvinku si přivlastnil. Když později taštičku otevřel, musel být šokovaný. Nacházela se v ní nemalá finanční hotovost, téměř 15 000 euro a více než 300 000 korun. Vykutalený nález se tak vystavil nebezpečí trestního stíhání. Za zatajení věci může být potrestán až 6 lety odnětí svobody.